A-ou, lidi, to není dobrý. Vektor nás zajmul? Čus, jsem Šivirejka, dneska už Šivirejko zase z dalších minionů v Minecraftu. Dneska, lidi, budeme pokračovat zase dál. Bohužel, obávám se, jestli náhodou dneska nebude poslední díl. Spíš si myslím, že asi ne. Ale těžko říct, protože teďko mi to tak jako přišlo, nevím proč. Tak či tak, dneska máme misi to, že vlastně bychom měli jít do čínské čtvrti a že bychom tam měli právě něco pořešit právě s tou šestkou, s tou zlou šestkou právě, která nám zase znova ukradla ten dračí medailon. Nicméně koukám, že si dokonce můžu najmout nějaký ty miniony, takže pojďme se je najmout a vlastně teda snad jako tady s náma jako půjdou, jako já v to doufám. Takže máme teda takovouhle zase grupu minionů. Vidím to jednoduše tak, že všechny, vlastně všem jim dám obleky na to, aby byli kung fu mástři. Čau kámo, počkej, ty nejsi se mnou? Aha, já myslím, že ty taky. A nebo že bych dal týpky, že počkej, máme dva, čtyři, ještě jednoho si najmeme, počkej, pojď sem, nazar. Vezmeme si teda ještě jednoho a polovině dáme kung fu mástry a polovině dáme knighty, jo. Jeden, druhý, třetí. Super, takže za mě podle mě ideál, máme teda knighty a potom máme kung fu mastery, to bude sranda. No jsme jdeme se vrhnout do té mise a doufám, že to dobře dopadne, pokud jo, určitě, jako, bude to fajn, když hlavně dneska ta mise ještě jako neskončí, jo, jako co si budem. Tak či takhle, pokud se vám bude líbit, hoďte určitě like a jo, prostě napište mi do komentářů, jaký tenhle ten kostým se vám zatím asi jako nejvíc líbí, to by bylo celkem fajn. Dobře, tak tady si teda spavneme auto, nebo spavneme si teda motorku nějakou tu, ty graso, motorka, která má čtyři kola, no to je docela jako taková jako retardace, co si budem. Nicméně kam máme ale momentální chvíli teda jako jít, tady si teda spavneme mapu a my si máme dostat sem, tam máme toto Včko, jo, takže já tam teda jako má skočím na tu motorku a zajedeme tam. Já doufám, že ta motorka se teda nějak jako víc rozjede, protože tohle je teda zatím strašně pomalý, no, no. Jakože jde to, ale čekal bych, že to bude daleko rychlejší, když je to nějaká super padouská motorka, jo, co si budem. No, a tak, známe prostě super padouchy, prostě většinou spíš chtějí dorazit v nejlepším stylu, než jako rychle, jo, prostě v takým tom stylu, aby věděli všichni, že to jsou ty pravý super padouši. Co se sakra děje? What? Proč tady mám Monolízu? What? Kámo? Co se děje? Proč tady mám kartu? Však teďko mně přijde, že ta hra se bugla, že najednou zničení máme úplně totálně všechny věci zase najednou. Hele, těžko říct, nevím, co se teda stalo, pojďme teda ven. Já si spavnu znova tady tu motorku. Nevím, proč si to takhle buglo, že najednou zničení jsem tady měl alarm jak hovado. Jak kdybych tyjo, já nevím, ukradl cokoliv. Ale vypadá to, jak kdyby to bylo prostě z minulého dílu, kde my jsme tam prostě ukradli tu Monolízu, že jo. Takže momentální chvíli teda fakt jako nechápu, co to sakra bylo. Schválně, jestli se to stane úplně zase úplně to samý, protože ono se to... Kámo, co se děje na tom mostě? Ten most je divnej. Kámo, proč najednou znova získávám zase jedna ty samý věci? Mám znova Monolízu a všechno možný. Co se děje? A ten alarm zase... A najednou přestalo. WTF, kámo? Dobrý bug, no. No tak či takhle, pojďme tady teda vyhodit prostě samozřejmě mapu. My jsme teďko tamhle, takže mi stačí obět blok a už tam jakoby jsme, takže není to žádný jako problém, má obědeme blok a půjdeme prostě na to, jo, půjdeme na tu misi, tady by se měla teda nacházet. Tady, hele, Final Showdown, no tak teď se to fakt zvědavej, kámo, ukaž to. Pozor, to je ta zlá šestka, takže proč jich je pět? Nový lídr Belebottom, jasně. To je z minionu, že jo, z toho prvního dílu. No, takže lidi jdeme teda je porazit. Teď jsem na to fakt jako reálně zvědavej. Takže ano, my jsme kradli od nich a oni kradli ode mě. Přesně tak. Jdem na to. Počkej, you're gonna pay this dramatic entrance. Počkej, co to sakra, on kolem nás je najednou zničený takovýhle oheň, jo. Jaj, no dobře, no. Tak jdem teda jako na to, no. Takže prej, že doufám, že jako mám svoje gadgety ready. No mám, samozřejmě. Takže on teda začne tenhle ten týpek, jo. Jean-Claude, který má takovouhle... Ježišmarja, kámo, počkej. Dělej, fuck jo, dělej. Zabo. Minioni, dělejte, pomozte mi, ne? Boha, vy mi se pomáháte. Kam běží? Jupěj, že mám použít sticky hand. Sticky hand mám tady. Počkej. Tohle to vůbec neskoušej na mě, počkej. Mám hrozně málo HPček, kámo. Tohle to vůbec jako neskoušej, potřebujeme ho porazit. Dělej, počkej. Jak by the way, proč nepoužívám nunčaky, tak jsem taky, ne, to není moc dobrý, jako, nechápu, proč jsem nepoužíval nunčaky. Dělej, portály tudy, hezký ohýněk všude, ano, sakra. Umřel jsem, takže ale v pohodě, jo, jen kvůli tomu, že jsem umřel, tak jako je to v pohodě, jo, je to v pohodě. Dobrý, dělej, dostaň ho, pohodě, tak, super.
Porazil jsem Žána Klóda, divný prostě to jméno. OK, tentokrát teda jde na mě tadyhleta exorcistka, Nunčak. Jdem po ní, tak pojď, já tady mafia nunčaky, no pojď, no pojď, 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 pojď. Já se tady tvých nunčaků nebojím, dobře, prý mám použít čís. Ježišmarja, voda celý od sejru. No, dobré, nice, takhle se mi to líbí. OK, paráda, to se mi pěkně zaohnil, dobré. Bábo nunčaková, pojď, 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 pojď. Dělej, flákej, flákej, dělej, počkej, já vezmu meč. Mečem dávám větší damage, možná mi tak někomu tady přijde. Tak, cheese ray, dobré, dobré. Jiný flákej. A hoši, ví jaký flákejte, dělejte, honem, honem, honem. Dobré, ještě pojď, už to máme skoro hotový, dělej. Ještě jí dostaň, ještě jí dostaň, dělej, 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 mám jí, super. Parada. Mě by zajímalo, jak si já můžu dát větší HPčka, jakože abych se vyhýloval, tak to by mě celkem zajímalo. Další je Svengeance, dobře, tak jdeme, pojď. Tady máš Svené, ty, aspoň jsi zpomalený. Dobře. Tak tentokrát takhle tě můžu aspoň dostat daleko rychlejc. Počkej, proč nejenom takovej, on je na těch, na kolečkových bruslích, ježišmarja. Prý mám použít fartbombu na něj. Dobré, tak tím ho vlastně takhle zastavím a teďko ještě můžu zpomalit ještě takhle. Tak tím je to lepší, tak super. Pojďme nej, krásně teďko jít všichni. Minioni, spojte se, dělejte, dostaňte ho. Kurňa, potřebuju fartbombu. Dobré, sakra, umřel jsem zase znova. Ale fartbomba fakt jako funguje, což je docela jako vtipný, jo, co si budem. Tak, počkej, jo, je zpomalený, dobré. Minioni všichni do něj, honem, musíme ho dostat. Dostávej ty minioni, jak mají prostě na sobě furt ty outfity, jsou prostě suprový, hej. OK, takhle, pojď, mina, kde je ten týpek? Jo, počkej, on není zpomalený furt. Dobré, už je zpomalený. Tady je, tak skvělý, pojď, jdem ho dostat. Svengeance, co to je za jméno boha? Dělej, teď bychom ho mohli dostat, podle mě, je tady. V děuře, dobrý, ha, defeated as a child, by a child? No, vypadá to, že my evidentně asi hrajeme za toho grua, který je ještě dítě teda, jak to vypadá, no. OK, šup, zastav ho, mám ho krásně tady v tom, počkej, tady víc. On se jmenuje Stronghold, jak moje oblíbená hra, když jsem byl malej, ty kráso. OK, hele, pojď, počkej, dostaň ho. Tady, dělej, vosíruj ho. Dobrý, vosírovanej, dostaňte ho, hoši, musíme ho dostat. Rychle. Ještě, počkej, sejra, dobrý, jak, pojď. Ty kráso, teď mě dostal teďko. Počkej, mám použít nunčaky, jo. Dobré, on se nedokázal vyhnout mým nunčakám, takže je to v pohodě. Tak, chargenul jsem to, hezky. Tak, a počkej, uděláme speciální útok. Uděláme special útok, jo, počkej, nejdřív sejra. Tak, a boom. Pěkně, to jsem docela dal docela velký útok, ještě pojď, ještě jeden útok hezky, krásně. Tak, activate roar. Pěkně, už mám fakt jako minimum HPček, už by to mělo jako být v pohodě. Jenom já musím usejdovat, no, tak dobré, v pohodě, tak a je to tam, super. Koho ještě dalšího? Protože ještě by tam mělo být podle mě dva, že jo? Jasně, tak už jenom ona jo, takže tahle ta Belle už jenom, no dobré, tak tady máš Seira, užij si ho. Je super, že jak jako tady na začátku stojí, tak já můžu vždycky fláknout. To je topovka, nebo fláknout, tím vlastně tím Seirem je pozastavit, že jo. Seira, dělej, Seira, dobrý, Seira, počkej. Nebo tak mám dát fartbombu. Fartbombu, dobré. A Seira. Počkej, ale ono to na ní nefunguje tentokrát, já nevím proč, ale. Jo, počkej, Nunchucks Roar, jo, tím jako porazíme, nebo jak to mám jako říct? No, zpomalím, sakra, teď to moc jako nedávám teda, jako no. Tak, Seira? Dobré, Seira, pohoda. Tato bude asi jako nejtěžší, co si budem. Protože to tak jako teda jako vypadá, že ona je fakt jako těžká teďko. Sakra. Kurňa! Já nic nevidím, já jsem se tam bugnul boha před chvilkou. Zapálíme tady rachejtle. Nevím, k čemu mi to teda jako bude, možná třeba jako asi mě aspoň na chvilku nevšimne. Ale vypadá to, že to teda jako nefungovalo, jo, takže trošku špatný, ale v cajku. Sakra, tak ale jak mám jí porazit, když má funusa tam máchá tou kravinou. Ale dobře, počkej, proč mi přišlo, že jsem teďko získal nějaký nový outfity? Ne, nezískal, ale něco tam bylo ohledně nových outfitů, tak já nevím, co to sakra bylo, hej. Nevadí, tak či tak, když tak na to potom přijdeme, no. Hele, šup, pohodě, mlátí, co to jde, už má přes polovinu HPček jenom. Dobré, tak počkej a čum, nice. Zpomalíme jí, dobré. Takhle jí můžeme prostě dávat větší damage možná, no. Dělej, ještě kousek. Dobrý.
Už mám málo, máme jí! Pěkně! Hezky jsme jí dorazili. Takže teď uvidíme, co se teda bude dít. Super, takže my jsme teda porazili kompletně všechny. A... Did one better than we thought. Jasně. And that's the best, the minions are no longer an enigma to the VNC. Dobře. Takže... Tohoto jsme dodělali. New minions has arrived in the lair. Takže super, nějaký nový minioni se teda k nám přidali. Super. Ale co teď? Teď mám poděkovat minionům za to, že teda mi pomáhali. No tak to jako, nevím, jestli mi moc pomáhali, ale tak či tak. Počkej, until then, farewell for now. OK. And don't forget, you tell anyone, we'll find you. Takže tohoto VNC voice, tak ten sám a celou dobu teda jako spolupracoval, jo. Takže pojďme se vrátit na tady naší základnu. A co teď? Počkej, neříkej mi, že to je fakt konec. Kámo, to mi neříkej. Co jsem to tady dostal? Třeba vůbec jako nevím, co to je. Valiant certifikát. Získal jsem teda nějaký certifikát nějakého padoucha, jako super padoucha. Zajímavý. Objective clipboard. Investigate mysterious teleporter coordinates at the lair. A, počkej, takže není to konec lidi, čužte na to. Tady mám teda další objektiv. Investigate mysterious teleporter coordinates at the lair. Takže počkej, když já tady teda na to kouknu, počkej, mrknem se teda na to. Brett's Lair, to je Jakub Brettův, AVL Submarine, z Upper San Francisco, Residential Area, Lower San Francisco, Vector Fortress, Fredonia, Měsíc, Hometown, El Macho's Mansion. Kam takových možností, kam můžeme zajít? Počkej. Teď mi to docela jakože zajímá, že ale nevím, kam přesně máme jako se teda dostat, ale to je to nejdůležitější, že já fakt jako nevím, kam bychom měli vlastně jít. No, tak či tak, jako dneska určitě ještě konec nebude, já tomu věřím, že ještě ne. Co se stane schválně, když půjdeme teda dobře, co se to... Vector's Moonbase? A-oh, lidi, Vector se na nás chystal. To není dobrý. Vector nás zajmul? Počkej, to si jdeme teďko všechno pročíst. Dobře, tak já jsem si to teda reálně přečetl a prostě Vector na nás připravil past na Měsíci. Vlastně tu past připravil právě do toho teleportéru, že jakmile se k tomu přiblížíme nebo vlezeme do něj, tak automaticky se portneme do té jeho pasti, do nějakého jeho vězení. Vypadá to, že spolupracuje i s Elmačem a Brettem, což není moc dobrý, co si budem. A vlastně tady ten VNC voice, se kterým jsme teda spolupracovali doposavať, tak znova na nás teďko kontaktoval a že prej se teda máme prostě odsud dostat z toho Měsíce. Protože jako to nebude moc dobrý, co si budeme, jestli tady furt neustále jako zůstanem. No, tak či tak musíme se prostě dostat z vězení z tohohle. Ještě, že máme u sebe tyhle ty všechny možné věcičky, ale nechápu, že hrajeme teda zase za Miniona. To je fakt vtipný. Tak či tak. Doufám, že se vám videjko líbilo, příště budeme pokračovat, takže se určitě můžete těšit, že naše minionské dobrodružství ještě dneska nekončí. Tak se zatím mějte a zatím čus.